Dobrý den, moji milí zákazníci. Vítám vás, možná trošku netradiční formou, která se ale třeba v blízké budoucnosti stane pravidelná. Jsem ráda, že k vám můžu mluvit a ráda bych vás seznámila s novinkami, které teď hýbou naším obchodem. Je léto. Taky máte rádi léto, jako já? Já ho miluju a moc si ho užívám. K létu samozřejmě patří dovolená. A tak bych vás vlastně chtěla tímto videomailem a také mailem, obyčejným mailem, který vám posílám, seznámit s novinkami, které teď hýbou naším obchodem. Najdete v něm spoustu výrobků, které upotřebíte. Stává se vám určitě stejně jako mě, že když balíte na cesty, tak si říkáte, hlavně abych na nic nezapomněla, co ještě by se do toho kufru dalo dát, aby tam bylo opravdu všechno, co budu potřebovat. No a právě na tuhle otázku vám odpoví můj mail, který vám posílám a ve kterém najdete spoustu právě výrobků, které se vám na dovolené určitě nestratí. Samozřejmě, že užijete i v průběhu celého roku, ale nikdy není marné do kufru je přibalit. Na co se můžete těšit? Určitě naše oblíbené Alano, pěna, cestovní trio pro všechny, kdo neradi vozí spoustu lahviček, kosmetika v kabelkovém balení. No a pro ty, co rádi chodí, dělají turistiku a tak dál, ale i ty, co během dovolené třeba řeší jenom polopenzi, mám výborný tip. Pokud budete chtít se i během třeba oběda dobře stravovat, rozhodněte se určitě pro naši řadu bariky, můžete si vybrat z víc výrobků, budou se vám hodit jak instantní polívky, tak koktejly, které můžete smíchat s mlíkem nebo s vodou, a moje oblíbené tyčinky, které samozřejmě používám nejenom, když mám hlad, ale když mám také na něco chuť. Řada bariky je skvělá, protože je výživově vyvážená, nejsou tam přebytečné cukry ani tuky a dodá potřebnou energii a můžete si vybrat. Zároveň bych vás chtěla ještě upozornit na jednu úžasnou akci, kterou teď máme. Je to vlastně 10% sleva na náš filtr E-Spring. Mnozí z vás už o něm slyšeli ode mě, vědí, že ho máme, nyní tedy s 10% slevou. Pozor, tato akce je časově omezená, platí jenom do 18. srpna, takže pokud někdo z vás o něm přemýšlí, neváhejte, určitě mě zavolejte nebo napište. Přijedu k vám, ukážu, předvedu znovu, vysvětlím. Já osobně E-Spring mám doma již několik let a nedám na něj dopustit. Nemusíme tahat balené vody, nemusíme čekat, než se kde co někde přefiltruje. Má stálý průtok, můžu ho kdykoliv zbalit, odvést si ho sebou na dovolenou. A vnitřní cartridge, vlastně, která filtruje nečistotu, binec, trubek, chlor a tak dále, ale naopak zase v vodě nechává to, co do té vody patří, to, co by tam být mělo. Tak tu cartridge lze vyměňovat jenom jedinkrát za rok. Což je určitě velmi důležité. 6členná rodina, podotýkám, ano. Cartridge je nastavená tak, aby přefiltrovala 5000 litrů vody. Takže kdo uvažujete o alternativě k plastovým lahvím, neváhejte. Určitě zavolejte, určitě se domluvíme. Máme opravdu teď skvělou cenu. Já už bych za filtr E-Spring určitě neměnila. Tak, milí zákazníci, toto je v krátkosti všechno. Zbytek dozvíte se v mém e-mailu,
který vám posílám. No a užijte si léto, mějte krásné léto, krásnou dovolenou a připijím naším energetickým drinkem XS řidičům a těm, co potřebují někdy, když už mají málo energie, ještě chvilinku fungovat, doporučuji naše XSy. Mějte se krásně. Naschledanou.